We in too deep to turn back now, D. Sure is. You watch yourself before you get Watch it. blown away. You know where I come from. A place where your fate is a mic or a bull or a dum-dum. A jail cell, a pine box, and brothers is dumb young. Still bust a gun for the slum that they come from. Cops is the only ones they gon' run from. Rozhodla jsem se, že začnu točit tady videa, jo, vlogísek. Takže ahoj, zdravím vás u mého vlogísku. A momentálně se nacházím na kole, jo, tady můžete vidět. Mám to půl hodiny, teda hodinu mám jet, už jenom 15 minut, ale už si dávám třetí pauzu, protože mě to všechno prostě a je to těžký, no, ale já jsem tvrdák a nevzdám se. Abych vás trošku dostal do děje, jo, proč je to těžký a proč je jenom hodinu a proč jsem vůbec na kole, jo, takže já jakoby jezdím závodně na kole. Teď jsem po operaci slepého střeva, takže jsem 5 týdnů nedělala absolutně nic. Občas jsem chodila na procházky. Do toho mám problém s kyčlí, který taky řeším, takže je dost možný, že teďka na týden začnu trénovat a pak zase přestanu. Ale kdo ví, ty? Už to mám. Ale už na to asi kolo nechce zpátky nikdy. A teď to musíme uklidit. Teď se pobavte. Kolo. What is your gender? My gender? I'm a mechanic. Dala jsem si sprchu a oběd a teďka tady chvilku chilluju a za hodinu jdu do práce. Ukážu vám tady gym tour. My vlog. Druhý den, včera už jsem nenatáčela, protože jsem to zapomněla, protože to je trapný, nebo stydím se před ostatníma a protože jsem taky už nedělala nic zajímavého. Teď už je odpoledne, jsem na kole, stala jsem se na kavču a až přejdu z kola, mám tady den hoďku a půl, protože furt se recoveruju. Je to kolo takový nepřirozený posed, já si připadám, jak když bych nikdy předtím neseděla na kole. No a začíná ta chcát trošku, takže přijedu domů, osprchuju se a pak jdu na hambáč, protože proč ne prostě. Your loving on me makes me feel special. No heaven on earth if I can't be with you. Swim me your eyes so I can tell the truth. Romantická chvilka s Emičkou tady. Pozdrav Emi do vlogu. Ona asi nemá ráda pozornost. Podrž mi jeli a trafuje uták. Jedu jako šlechticko, kapsa to zdej bacha, jede puka. Jdu ortopedovi, kde se dozvím výsledek rentgenu mé kyčle a co bude dál, takže mi držte palce. Chtěla bych se pochlubit, jak jsem skvěle zvládla podélně zaparkovat. To je prostě bomba, jako hele na to, jo.
Já si myslím, že to je prostě krásný. A bylo to na první pokusem, tak mimochodem, jo? Yellow diamonds in the light, and we're standing side by side as your shadow crosses mine. What it takes to come alive. It's the way I'm feeling now. Ortopeda mám za sebou, ten byl v pohodě. Mám to teda přetížený hlavy i ty vazy, tam mám tam zánět a ještě jsem tam byla poslána na magnetickou rezonanci, kde je teda dlouhá čekací doba, takže to bude teda trošku delší dobu. Mám rehabilitace, na který budu muset chodit, takže nevím, jak to bude dál s trénováním, každopádně, protože to na kole bolí, tak teďka budu hodně chodit plavat. Takže jsem si udělala radost a koupila jsem si nové Garmin Videoactive 6, aby se to měřilo dobře, to plavání, že jo. A taky jsem se zašla na nový nechty. So cool. Takový s kamínkama. Růžový. Řekla jsem si, že budu nosit růžový nechty. Tady takhle čekám na Milouše a pak pojedem domů. Tady jsem ještě znala ty nechty. Oh my god, ty jsou tak pěkné. To je jako normální myslivo. Co to je za retarda tady? U dalšího dne jdu z práce, byla jsem tam od 6:30, musela zastávat 5:45. Jsem totálně unavená, protože jsem šla spát včera pozdě. Teď jdu na skok jenom k doktorovi, pak se vracím zpátky do práce, a pak mám kolo a pak jdu na masáž. Na to se mega těším. Včera jsem byla plavat, plavala jsem nějaký intervaly a celkem intenzivně. A normálně dneska bolí celý tělo, když bych včera normálně byla v gymu. Ruce, ramena, záda a i břicho cítím. Doufám, že to za chvilku přestane. Tak, já už mám po kole i po masáži. Teď jsem se tady chtěla jít protahovat a ještě se trošku zacvičit. A tady mě přišel otravovat tady ten prd. Takže se s ní chvilku pomazlím a pak si zacvičím něco a pro dnešek bude hotová. Georgia ran me up and all in my arms, let me hold you. Oh, now. Co to za fešáka? Kam jdeš? Schovat se před tebou. Tak mám klid. Už se nevoluje, odchází prostě, se to nebaví. To je strašný. Pošle posinku. Co? Dej mi posám, To je musíš psa pro tebe. Ne, to je speciální. Ne, ty auto. Hodina neteče. Oh, kiss me beneath the milky twilight. Lead me out on the moonlit floor. Lift your open hand, strike up the band and make the fireflies dance. Silver moon sparkling. Tu dobře zastrojil. Kiss me down by the broken tree house. Our bond is hanging time. Bring your flowers.
Neříkala jsi, že se takhle budeš tvářit romanticky, jakože mě miluješ už konečně. Jo. Šla jsem se na kafe a cestou jsem potkala nějakýho hobana. Počkej, tam ho ukážu, jo. Kdo to je tady? Oh my god! Tak sama. Jdeme tady Prahou. Je 1:30 skoro. Už je to týden, co trénu. Dneska, přesně včera už to byl týden. A přijde mi, že prostě se to všechno ještě zhoršuje prostě. Já se asi nikdy nedokážu dostat zpátky. A přijde mi, že ani jako moje hlava to prostě nechce, že prostě už to prostě vůbec nejde. Já mám 50 minut, prostě jsem úplně v píči. Já nevím, jak mám na tom kole sedět prostě. Bolí mě úplně strašně prostě noha, nemůžu prostě do kopce vůbec jet rychle, prostě musím jít na úplně nejlehčí předpomoru i po rovině, protože prostě to nejde a já už nevím, co mám dělat. Prostě jak když by to mé tělo prostě nechtělo, že si řeklo, ne, už to nepůjde. Jako já vím, že to je teprve týden, že jsem prostě nedělala nic 5 týdnů, ale chodila jsem na procházka, prostě jako měla jsem pohyb a nemyslím si, že jsem byla na tom tak špatně, abych prostě neobjela ani hodinu bez toho, aniž bych prostě byla úplně v píči. Chtěla bych se s váma rozloučit o mého vlogu, doufám, že se vám video líbilo, po to mé první, tak na mě prosím buďte hodný a snad se ještě někdy uvidíme u dalšího. Tak se mějte. Pomeňte dát like a odběr.